Představujeme vám DMS, systém pro správu dokumentů v biznesu. DMS představuje všude přítomnou nabídku, ve které uživatelé vidí přehledně dokumenty, přílohy, jejich náhledy a stromovou strukturu složek. Uživatelům výrazně zjednoduší práci s přílohami i elektronickými dokumenty, jejich ukládání a také archivaci v systému. Ať už se uživatelé pohybují kdekoliv v systému Business, vždy mají k dispozici přehled o dokumentech. Hlavní přínosy DMS. Bezpapírová kancelář. Online schvalování. Viditelná historie dokumentů. Zabezpečená data. Přehled a pořádek v dokumentaci. Řízení přístupů k dokumentům. DMS je k dispozici napříč celým biznesem. Jeho ukázku vám předvedeme v detailu partnera. Ze standardního formuláře detailu partnera si vyvolám DMS přes Sponku. Tím se zobrazí formulář, kde vidíme v levé části strom adresářů, uprostřed jsou všechny soubory, které máme uložené u daného partnera a v pravé části pak vidíme náhled souboru. Ukázka vybraných funkcí. Drag and drop. Soubory můžete přidávat do DMS jednoduše tahem myší. Autorizace dokumentů. V systému Business vidíte všechny dokumenty ke schválení pro daného uživatele. Nejprve vyberete příslušný dokument. Zde si pak můžete vytvořit novou verzi tlačítkem Otevři, a nebo dokument schválíte pomocí tlačítka Autorizace. Odeslání e-mailem. Po kliknutí na volbu Odeslat e-mailem naběhne automaticky e-mailový klient s přílohou. Nový soubor do přílohy. Vytvoření nového souboru do přílohy typu Word a Excel. Po kliknutí na tlačítko Nový se objeví možnost pojmenování nového souboru. Po zvolení názvu se otevře nový soubor ve Wordu. Nový soubor pak vidíme uložený v DMS u partnera. Zjednodušte si práci s dokumenty. Využijte DMS v systému Business.